Posledních 20 letech jsem pracoval s desítkami českých firm. Výroba, služby, obchod, rodinné podniky i technologické firmy. A pokaždé, když jsem se ponořil pod povrch, narazil jsem na stejné vzorce. Věci, které se opakují napříč obory i regiony. A problémy, které se navenek tváří různě. Ale v jádru jsou stejné. Ať už šlo o lidi, kteří neplní to, co mají, nebo týmy, které se mezi sebou nedohodnou, nebo snad nábor, který se nikdy nedaří. Případně změny, které skončí dřív, než začnou. Vždycky jsem našel společného jmenovatele. A nejde zde o jednotlivce, nejde o generace a nejde ani o trh. Jde o nastavení firmy, o prostředí, které tvoří výkon, vztahy i výsledky. Proto jsem vytvořil tuhle sérii, abych ukázal přesně to, co ve firmách skutečně vidím. Reálné situace, skutečné příběhy a vzorce, které brzdí růst většiny českých firm. A přitom se o nich nemluví. Každý díl se podívám na jeden z klíčových bloků. Odpovědnost, delegování, nábor, porady, výkon lidí a změnu, kterou se firmy snaží zvládnout sami. Uvidíte, proč tyto věci nefungují. Co je vlastně pod povrchem. Skutečně drží a co se stane, když se začnou řešit správným způsobem. Tohle není teorie. Tohle je praxe. Praxe, kterou vidím v českých firmách každý týden. A pokud některé z těchto situací poznáte i u sebe, věřte, že nejste sami a že se s tím dá pracovat. Když víte jak.